Není to lehký, kámoši jsou vedle tebe. Dívaj se do očí a vždycky cítím, jak je že už nemám tolik času. Myslíš si, že všechny chvíle s nima zaprodal jsem ďáblu. Ne, to není pravda, nevím jak mám říkat, že se snažím jenom něco dělat, co má význam. Aspoň pro mě, moje čistý vítězství, který mě drží na nohou v tomhle světě lží. Jenže to nechápou, posunout se to je hřích, za který zaplatíš lidma, který jsou ti blíž než ty ostatní, který jsou ti jedno. V koutě zašitej sám jako zlobivý děcko. Potom můžeš myslet na to, jak to skončí. Všechno bude jednou dobrý, ne tak zlý. Jak to vypadá, když potkáme se teďko? Připadá mi, jako by si neznal moje jméno. Je to závist, nepřícnost, je to pícha, co tobě dýchá, a zlost, kterou naplňuje zloba. Tam se tě naposled, řekni mi dost. Je to závist, nepřícnost, je to pícha, co tobě dýchá, a zlost, kterou naplňuje zloba. Tam se tě naposled, řekni mi dost. Řekl jsem si na to, nedělej věci, které by ti nestály za to bytí tady, za ty hladový krky, který se dívaj a sápou se a tajně doufaj, že kousnou tě. Je to hladový město, který uloví tebe a zdiví zvěře, opice jsou a vokus dál vedle vypadá to o moc líp. Všude divnej typ, který hulí hafocík a divný pohledy, těch je ještě o moc víc. Myslíš, že to víš, tak to asi nejsi tady. Tohle jsou ty stěny, který se dívaj a vsáknou to. A až se budeš cítit dobře, tak vyndaj zlo, který položí tě do kolenek vola, který neví kam se koukat, když je kolem mlha. Tmavý brejle ovládly hlas světa, proto se teď asi každý cítí jako nula. Je to závist, nepřícnost, je to pícha, co tobě dýchá, a zlost, kterou naplňuje zloba. Tam se tě naposled, řekni mi dost. Je to závist, nepřícnost, je to pícha, co tobě dýchá, a zlost, kterou naplňuje zloba. Tam se tě naposled, řekni mi dost. Ještě pár minut nás dělí od 7 hodin a do té doby Dominátor, neboli Dominik na telefonní lince 257 400 888 bude ovlivňovat to, co my tady budeme hrát. Respektive pro koho to budeme hrát, to nám taky řekne. Nazdar, Dominiku. Čau. Prosím tě, máš nějakou závist v sobě, nebo všechny ostatní zlý vlastnosti, o kterých rapovali Atmo Music? No, to nějak nesnáším tu písničku. No a závist jako takovou tu miluješ, nebo taky ne? No, záleží jakou. No a kdy jsi naposledy záviděl, po případě co? Třísla kamošovi. Třísla kámošovi? Jo. Jeho třísla, jo? To je zajímavý. Tak v tom případě, ať tě nebolej, jestli teda s ním máš problémy. No a dáme si Nirvánu před 7 hodinou. Pro koho bude? Pro všechny, kdo se dělali v budělí Semníku, chlapce dotace se dostávají všichni. Dobrý, mějte se hezký večer, zatím čus. Tebe taky, čau. Čau.